Takže ahoj, vím, že se divíte, že teďka nejsou moc videa, ale já jsem dostala takovou radu od kámošky, teda od LPS Baronky, která je taková jako rada, zní, že mám natočit vždycky jedno video, pak počkat, než budu mít nějaký ty odběratele a pak prostě mohu natáčet další video a pak zase počkat. No tak já vám to chci jenom říct, protože abyste to věděli a vyměním s LPS Baronkou, protože to uznám normálně. Báru znám už 6 měsíců. Wow. 6 měsíců už jsme BFF. Jo, ale to je hodně. My jsme 6 měsíců BFF. Jako, tomu vůbec nemůžu uvěřit. My jsme 6 měsíců BFF. No, to tady nebudu sbírat a asi myslíte, že jsem nemocná. A ano, jsem nemocná. Protože normálně já jsem prostě nemocná a prostě říkala, abych mluvila nahlas. A doufám, že se to teďka zlepšilo, protože já mám na to takovýhle tichý hlas. Protože nechci, aby na mě vylítl bratr nebo mamka. Jo, prostě tak. Tak a můžete si prosím vás napsat do komentářů, jaký chcete třeba videa, nějaký mini příběh, nějakou minisérii a tak. No, takže tohle by bylo celý info. A vydám ho asi zítra nebo dneska. Podle toho, jak budu mít čas. A doufám, že jste moji nový profilovky. Jsem tam já a ještě ukážu, kdo tam je. Zoe. Jako ona nekýve hlavou, protože je ze speciálních pečopáků. Mě to všiml. Kdo jí má, mě určitě chápe. No prostě tak. Tam jsem prostě takový 2 holčičky. A možná pak, až bude jaro, nebo léto, tak si změním profilovku na tuhle rostomilou kočičku. Možná tam naranžuju. Jo, takhle možná. No. A asi si říkáte, co to je za profilovku. Tohle je nákupní taška. No a jsem nemocná, takže možná pár dní nebo videa. Možná. To ještě nevím. No, takže doufám, že se vám tohleto video líbilo a zatím čau.